V závěrečném utkání základní skupiny zimní typ sportligy čekal na umělé trávě v Ksaverově na potroky tým FK Jablonec. Schodu okolností šlo v tomto utkání o postup do semifinále. Lépe vstoupili do utkání jednoznačně severočeši. Od první minuty si vytvářeli šance, tady vidíme hned první z nich, ve které se ocitl Mihálik. Po trestném kopu Jabloneckých potom zakončoval na zadní tyči Považanec, naštěstí pro nás do boční tyče. A úvodní nápor Jablonce skončil touto akcí, kdy zakončoval naštěstí opět nepřesně Masopust. Až potom se osmělili votroci, ale stálo to za to. První šancí byl trestný kop Petra Švarce. Ten rozehrál trestňák jako centr, na hranu malého vápna, kde si naskakoval Adam Vlkanova, ale ještě hlavičkoval nepřesně. Zápětí však již golově uhodilo. Po ose prankář Vízek, šípek Vlkanova a opět šípek Jakub takto nádherně obhodil golmana Hanuše a votroci vedli na jednou 1 -0. Ještě jednou si můžete ve zpomaleném záběru vychutnat krásné zakončení našeho mladého útočníka. Tímto okamžikem se hra vyrovnala. Votroci si uvědomili, že se nemusí jabloneckých bát. A to, že se opravdu nebojí, ukázal krásně Adam Vlkanova, který přesprintoval přes půl hřiště, nakonec mu ale nevyšel k dobře krok na střelu a tak neměl golman Hanuš s jeho zakončením příliš mnoho práce. Jablonečtí se samozřejmě snažili se cím síly stačili o vyrovnání. Takto se dostal k zakončení opět Mihálik, A další šanci si Jablonec vypracoval touto krásnou střelou Jovoviče, kterou stejně parádně dokázal golman Patrik Vízek vytáhnout na roh. A tady již vidíme akci před druhou brankou otroků. Nádherný oblouček Vlkanovi a úžasná střela Petra Švarce, vedeme 2-0. Všemu ale předcházelo výborné zebrání míče Jirkou Janouškem, který nastoupil netradičně na stoperu. Opět si můžeme díky televizi Tip sport, tuto akci vychutnat ještě jednou ve zpomaleném záběru a vidíte sami, že to byla velká fotbalová paráda od roku. Jablonečtí vedení trenérem Petrem Radou samozřejmě zvyšovali obrátky, ale jejich střely byly nepřipravené, nepřesné a naše obrana fungovala velmi dobře. Tady jsme viděli střelu Jovoviče. Chvíli před poločasovou přestávkou jsme dostali druhou šanci na stresného kopu. Prakticky ze stejného místa opět střílel Petr Švarc jako v té 16. minutě. Hanuši jeho střelu dokázal vykrýt, ale potom Eliáš sebral míč, posílá dopředu ládu Martana, toho fauluje kapitán severočechů Tomáš Hipšman a rozhodčí nekompromisně ukázal na značku pokutového kopu. Petr Schwarz se nemýlil, bezpečně proměnil a botroci tak šli do poločasové pauzy s velmi pěkným vedením 3-0. Opět můžeme vidět i zpomalený záběr a vidíte, že nedal Petr Golmanovi sebe menší šanci. Do druhého poločasu jsme vystřídali Golmana. Patrika Víska vystřídal Radim Otmar a místo Kubí Šípka nastoupil Igor Sukeník. I druhý poločas začal lépe náš soupeř z Jablonce. Tak toto zkoušel Masopust. Další střelu si Jablonečtí připravili dobrou kombinací. Zakončujícím hráčem byl na zadní tyči Hanousek. Ještě se připomněl naposledy v prvním poločase velmi aktivní Mihálik, ale tlak Jablonce byl spíše optický, měli více zehry, měli více balů na svých kopačkách, ale naše obrana pracovala velmi dobře, oba naši golmani dokázali defenzívu dobře dirigovat a ty šance nebyly nijak vyložené, které si Jablonec dokázal připravit. V 74. minutě se ještě ocitl po povedeném centru hráčů v Zeleném. V dobré pozici ke zakončení doležal, ale hlavičkoval hodně nepřesně. Potom to ještě zkoušel v 83. minutě Jovovič. To byla docela povedená střela, ale nakonec jsme mohli tu branku dát zase mi a byl to téměř na konci utkání střelec Petr Švarc který mohl kompletovat Hetrik, ale z dobré pozice tentokrát Petr těsně minul Jabloneckou branku. Votroci po přesvědčivém vítězství 3-0 dokázali vyhrát ve své skupině typ Sportkapu, kde kromě nich byly samé ligové celky a zaslouženě jsme tedy postoupili do semifinálových bojů. Tam nás čeká ve středu soupeř z Bohemians. Pokud máte čas, přijďte se na Votroky podívat.